Ráno jsem se naučil vstávat v 5.30. Jako první si musím dát ranní kávu, u který si většinou čtu. Někdy dělám jogu, nebo koukám, co se stalo ve světě, čtu si o kryptoměnách. Baví mě na tom, že mám dlouhý den, ale nemyslete si, je to vykoupený tím, že chodím spát 10. Tak je středa, 7.30. Teď vyrážím do posilovny, vlastně chodím v pondělí, ve středu a v pátek. No, je docela slušná zima a snad vysvítne sluníčko ještě trochu víc. Tak teď jdu z posilovny. Zdá se mi, že všechno mi trvá trochu díl, tím jak musím natáčet. Teď teda jsem potkal uši kolegů makléře, jdeme na poradu, která je teda za půl hodiny. Nevím, jestli jako tam nakouknu možná do té kanceláře, ať vidíte, jaký tady máme hezký tvářičky, ale možná budu muset potom v postprodukci hodně mazat, protože jeden člověk říkal, že mi vyhodí smarta, jestli ho budu natáčet. No tak tady zatím máme jenom nějakou grupu, zase točí přesně. Dobrý, poradu máme za sebou. Dobrá porada, zajímavá porada, závěr. Makejte víc, aby byly větší závěrky měsíční, ale jako super, ještě potom jsme se bavili o vlastně rodinných domech, který stavíme jako v rámci Energy International Realty, který jako jsou fakt, jako musím říct, že docela, jako jsou to dřevostavby, ale jako dost kvalitní dřevostavby za vlastně dost dobrou cenu. No a teďkon tady teda jsem v Hobiteku v Mukařově a jdu nějakým způsobem vyzjistit, jak fungují, kolik stojí ty jejich stavby, abychom to mohli případně usadit nebo inzerovat na pozemku, který vlastně tady mám a prodej teď nově v Tehově. Tak jsem po zkusce teda v tom Hobiteku, nejsem z toho úplně nadšený, ale ještě možná zkusím zavolat někomu jinému, chtěl jsem asi špatného obchodníka, nevím. Každopádně teďkon jsem přijel do Kostelce, kde obvolám, ačkoliv to není moje jako domovská pobočka, tak tady mám kamarády, obvolám tady nějaký klienty, nějaký resty teda, abych dohnal a potom jedeme vlastně s Janou a to vám řekneme vlastně, on je radši na lomukách, to je ještě, jestli makaj jako šrouby, ale to musí to, Domča, Lukáš, ten tady je vyžený a druhá Domča, tu znáte z vlogu v Bratislavě. Tak dobrý, já jdu taky pracovat. Tak jedeme s Janou do Benešova, teď přijíždíme. Pověz, jako je to za akci. Jedeme buď nabrat byt, anebo novou kolegyni. Je to obojí vlastně. Jako volali jsme, že paní, nebo Jana volala paní, prodává si sama byt. Chtěla být asi jako má už jako realitní makléřka, ne? Přesně, ne? Tak, hrozně se jí líbila myšlenka jako realitního makléře, moc jí líbily naše stránky, náš způsob prezentace. No, takže závěr je takový, že jako ideálně bychom chtěli ten byt jako vyprodávat s ní a ona už by byla makléřka Energy International Realty. I takovýhle jakoby typ schůzek třeba někdy máme, tak uvidíme, co z toho bude. Minimálně jsme si udělali pěkný výlet do Benešova. Ačkoliv je moje auto malá kancelář, tak je to kancelář. Volám za jízdy pořád, řeším svoje nadcházející obchody, mluvím s kupujícíma, nebo volám i třeba s lidma, kteří si sami prodávají nemovitost. Volání je asi každodenní rutina realitního makléře. Určitě nejsem ale na počtu hovorů tak 600-700 za den. Tak Janu jsem už vyhodil jeden na další zkoušku. No, ta naše zkouška byla jako zajímavá, musím říct, jako nakonec teda jsme se dozvěděli, že si paní jako ten byt zarezervovala sama, takže jako dost dobrý. A bude ho tím pádem prodávat přes nás, ale je možný, že třeba jako bude chtít být realitní makléřkou, jako má to docela v hlavě srovnaný, jako myslím si, že jako by na to měla, když jako nám říkala, že má i nějaké zkušenosti.
No a já teď akorát teda ještě jedu k mechanikovi a s autem a potom vlastně za přes doporučení jsem vyzkoušel jeho kouče a probíráme spolu teď konta čtvrtý sezení teda, jo, a probíráme vlastně nějaký cíle, vždycky nastavíme cíle třeba na další 2-3 týdny, tak uvidíme, na co přijdeme tentokrát. Tak jedu zpátky, je to jak kdybych se bavil s kamarádem. Bylo to fajn, jako jo, vždycky si nastavíme nějaký cíle, jak jsem říkal, a tentokrát to bylo ohledně sociálních sítí, takže můžete i vy očekávat nějakou větší aktivitu mojí na sociálních sítích, jako dřív jsem byl víc aktivní, než jsem třeba teď poslední dobou, no tak chci trošku ještě tu úroveň pozdvihnout, takže proto taky teď ještě točím po 9. vlastně docela pozdě jsme jako začali a pozdě jsme skončili. Vlastně po 9. ještě ty jako točím to, jak probíhá můj den. Stříhat se ještě rozhodnu, jestli budu já nebo někdo jiný. Takže to by bylo, co se týče sítí a teď asi už budu spát. Mějte hezký den.